Haló, haló, poslyšte vy tam. Ano, pane, vy v tom klobouku. Ano, promiňte, že vás takhle zastavuju na ulici, pojďte blíž. No pojďte, nebojte se. Se mě líbíte, vážně se mě líbíte. Já mám rád hezký lidi. Znáte vy tu anekdotu o těch dvou blechách? Ne? No ale, to je kardinální chyba, člověče, že ji neznáte, to byste se strašně nasmál. Já se sám musím smát, když si na ní vzpomenu. Já vám ji povím, to máte takhle. Dvě blechy stojí na Václavském náměstí na refíži. No a vykládají si, samozřejmě. Neznáte to? Když to znáte, tak mě zastavte. No tedy vykládají si, no o čem si vykládají, o čem si blecha může vykládat, o takových různých intimnostech, kde zašimrala, kde nezašimrala, no prostě intimnosti z bleší perspektiv, že jo. Najednou, jak si tak vykládají, tak běží kolem Bernardy a ta jedna blecha povídá, promiňte, madam, mně už to jede. Naschledanou a hop, skočí na toho Bernardina a jede na něm na Vinohrady. Já nevím, já se vždycky musím smát, protože totiž Bernardini vyhynuli. Jak ona mohla jet na Bernardinu, když Bernardini vyhynuli? No ale je to vtip, no tak se to nedá jinak vyprávět. Ona mohla jet na jezevčíku samo sebou, jenže to není tak rychlej. No. Tak jsme se uklidnili, že ano, ono totiž šlo o to, abyste se na chvíli zastavil u výkladu zdejšího knihkupectví a podíval se, jaké mají tady pěkné a užitečné vánoční knižní dárky. No jen se rozhlídněte. Velice pěkné. Možná, že jste v životě někdy slyšel, že třeba číst se může, ale jíst se musí. Prosím, je to pravda do určité míry. Já od vás nechci, abyste jenom čet a nejet. Ale jestliže jenom jíte a nečtete, tak děláte chybu, protože co z vás bude? Velice tlusté nic, to si prosím uvědomte. A rozhlídněte se a doufám, že mě nemáte za zlé, že jsem vás upozornil. Já vám ručím za to, že vaši milí budou mít o Vánocích z knižních dárků velkou radost. Na mou duši, zkuste to, vejděte, kupte něco, ale já si nemůžu pomoct, mě je k smíchu ta blecha. Přeci Bernardini vyhynuli. No tak nasledanou, no.